Je to momentálně hezký pocit, netřeba to zveličovat, ani třeba z toho dělat obrovskou senzaci. Prostě. Myslím, že poprvé na šampionátu jsme odehráli utkání jako tým, který bojoval jako tým a nehledě na to, že Island neměl moc lehkou úlohu se připravit na nás, protože ty tři zápasy, co jsme odehráli, opravdu byly katastrofální. A ten neměli moc velkou kvalitu, takže já si myslím, že oni prostě viděli, v jakých jsme byli situacích a lehce tu situaci prostě celou podcenili. Mně to tak aspoň na nám přišlo. Samozřejmě my s tím, že jsme měli takovou obrovskou vůli po vítězství, to bylo pro nás jedno. Já si dovolím říct, že pro nás bylo důležité 60 minut a z toho pohledu samozřejmě ten začátek byl důležitý pro to takový to sebevědomí nebo to podpoření té vlastní psychologické výhody toho, že prostě teď budeme jakoby bojovat, víc bojovat, než se snažit hrát nějaký systém, nějakou taktickou připravenost. Ale na druhou stranu musím říct, že my jsme ukázali energický výkon, plný prostě emocí a dokázali jsme i v prvním poločase v obraně hrát chytře, spolupracovat s Péťou Štochlem bráně, který odehrál dobrý utkání, ale nejenom on. Odehráli podle mě všichni, kdo bránil, kdo dal de facto kus sebe pro ten tým, pro to, aby se to takhle podařilo. A to si myslím, že takhle jsme tady chtěli odehrát to utkání minimálně s Egyptem, protože proti tým týmům jako Švédsko, Francie samozřejmě si nebudem co nalhávat, ale ta kvalita je tam mnohonásobně vyšší, ale proti Egyptu jsme chtěli alespoň takovýhle výkon předvést tím, že kdyby jsme prohráli, tak si můžeme aspoň trošku podívat sami sobě do očí, což jsme neudělali, podle mě. A proto jsme včera hodně hovořili mezi sebou, jsme si trošku ten stůl vyčistili a podle mě to bylo dneska znát i z toho, že jsme se chtěli opravdu posunout a nejenom posunout na hřiště a nejenom si říkat v kabině nebo na poradách, jak jsme odhodlan to udělat. My jsme samozřejmě v tom konečném efektu bojovali o ten postup, ale před očinama se ten postup neměl. My jsme před očinama měli hlavně tu naší týmovou hrdost, nějaký takový, nebo alespoň já jsem měl něco, proč vůbec sem jezdím. Když ze sebe nedokážu dostat maximum, a to není o tom, jestli dám goly nebo nedám, ale jestli prostě mám pocit z toho, že jsem pro ten tým vzal prostě kousek, aby ta skládanka se poskládala tak, že opravdu jsme na sebe hrdí. A to si myslím, že dneska každý si může šáhnout do svědomí a říct si, snažil jsem se prostě udělat, ať jsme tam udělali několik chyb, ale jak jsem říkal na začátku tohoto rozhovoru, nerad bych to zveličoval, ale ani nesnižoval, ale Island to měl opravdu těžký se na nás připravit s tím, co tady od nás viděl za ty první tři zápasy, takže z toho pohledu, kdybychom hráli takhle jako taktickou hru nějakou, tak to byl od nás možná šikovnej tah, ale bohužel jsme to opravdu šikovnej tak nebyl, protože jsme opravdu takhle hrát nechtěli. O trošku líp, ano. Dneska jsem se snažil hlavně prostě běhat, hlavně pracovat a takže se cítím opravdu líp a zahrál jsem si dneska dobrý zápas a mám takový ten pocit, pro který já osobně hraju házenou a nebo dělám tenhle sport a takže dneska si užívám určitě ten moment, tu momentum toho, že jsme získali po dlouhé době se dva body, myslím si, že to. Hraju první zápas? Ježíš, tak to je konstelace ještě pro náš tým taková zajímavá, takže no, každopádně já jako kapitán budu mít tu dobrou úlohu toho, pokud Island vyhraje, nějakým způsobem ten tým probudit a říct, že my prostě budeme rád do posledního balonu proti Alžíru. Petr Štochl podal výborný výkon z jednoho aspektu toho, že ten tým hrál energicky, že ten tým bránil tak, jak
jsme takticky chtěli, bránil chytře a to se samozřejmě i brankařovi nebo brankařům našich kvalit chytá líp. A pokud jsme si zhodnotili ty utkání předchozí, tak to bychom tam mohli mít brankáře dva našich kvalit a stejně by to dopadlo stejným výsledkem. Tudíž souhra kvalitní brankář ve formě Petra Štochla s naším hrou, kterou jsme předváděli emoční energetickou hru v obraně, měl za výsledek to, že Petr celé po Prahu zastal mužem zápasu a vychytal nám tu třešničku na dot.